Ahoj, ahoj, vítejte jako Kořínsku. Máme tu další super výlet. A tentokrát jsem změnil společnost a tu s mými kamarádami Honzou a Honzou. Což ty, co sledují už dlouho ty videa, vědí, že párkrát jsem s nima šel, když se na videích objevili, takže to jsou žádné známé tváře. A my jsme vrátili do Kořínska. Pozorný divák si všimne, že cestou jsme zavítali na vyhlídku Čáp. A proč to zmiňuji? Protože Čáp je můj oblíbený cíl, kam já směřu. Je to součást Husí stezky. Ale tentokrát my jsme se vyrazili vlastně z druhé strany. Což je pro mě trasa neznámá. Vlastně všichni jsme to tentokrát šli poprvé, pokud jsem to dobře pochopil, kluky. A musím říct, že to bylo opět velice zajímavé. A užijete si vlastně krásy místních skal, což myslím, že stojí za to. Speciálně jako Kořínsko, ta sekce Husí stezky, kdy máte vlastně možnost jít z obou stran a užít ty nejlepší výhody nebo ty místa, tak stojí za to. Tady máte výhodu, že tady je takový slabší start, není to tak ostrý jako od Vlhoště a máte větší vzdálenost, takže pokud chcete celodenní výlet, můžu v klidu doporučit. A jenom taková drobnost, my jsme toho šli za poměrně mrholení, které mrholo celou dobu. Šli jsme to taky 4 hodinky a musím říct, že jsme se hrozně užili, tak jsme takhle se dlouho teďka nesešli, takže my jsme hodně debatovali. A opět tady se ukázalo, že vítr, déšť a kůrovec udělal svou, takže nám odkryl spoustu skal, které jsme předtím neviděli, neznali. Bohužel mě vítr potrápil, takže jsem se těšil, že se tady zalítám s dronem a udělám nějaký hezký záběr, ale bohužel, prostě déšť a vítr úplně mu nesvědčí a nechtěl jsem se ho rozbít kvůli jednomu záběru, takže jsem to zdal, což poslední dobou se mi stává často, že prostě ty podmínky pro tenhle ten nejsou, což je za mě škoda, ale tak občas si zalítám, tak vám to ukážu, občas mám smůlu, tak pohled prostě nic není. Co bych tady o tom hajku ještě řekl, je, že procházíte bývalými trpskýma osadama, speciálně, když my se dostaneme přes Čápa dál. A my jsme tam i potkali trmpy, chvilku jsme se tam s nimi povídali, trošku mudrovali na to, co se teďka v Kořínsku děje, kde se bourají trpský osady, nebo respektive ty jejich spací pointy nebo místa, nevím, jak se tam nazývá správně v jejich nářečí. A za mě je to trošku škoda, protože přece jenom trampole jako takový nám spíš vymírají, než by se objevovali nový úplně. Ale je to součást jakoby kultury a docela se divím, že taky ty památka třeba historici, kteří většině mudrují nad každou zničenou budovou, která už stejně jako propadla do zapomnění, tak o tomhle jako tak mlčej a spíš se tváří, že to vůbec neexistuje, protože pokud jsem dobře pochopil, co jsem se takhle vždycky s nějakým trampem bavil, tak to hnutí bylo poměrně velký, nebo do teďka je poměrně solidní a vlastně je to součástí té kultury z doby, kdy tady byl komunistický režim a za mě je trošku škoda, že jakoby upadá v zapomnění i díky tomu, že jakoby ty organizace pod nějakou vidinou ochrany přírody vlastně ničej něco, co je součástí obrovské skupiny lidí, kteří takhle vlastně si hledali svoji svobodu. Bohužel nestojím ani na jedné straně a vím, že trampole jsou poměrně fajn, většina z nich spíše zábavná a fajn, když je potkáte, taková veselá parta lidí a tak trošku jako nechápu, proč jakoby proti jim je takovej boj z těch organizací za ochranu přírody a tak. Ale asi to ani můj účel tohle soudit tady ve videích, to spíš bylo fajn, kdyby nějaký tramp o tom to třeba vysvětlil někdy, kde je ta nenávist mezi sebou, nebo ten, kde vzniknul ta pře. Protože my jsme tady asi loni jsme s kamarádem procházeli to Kořínsko a šli jsme právě takovými menšíma cestama a právě jsme hledali ty kempy. A myslím, že to bylo velice zajímavé, že některé jsou opravdu krásně udělané, některé jsou opravdu jednoduché a tak nějak té krajině za mě nevadí. Ale kdo ví, asi nemám, asi se neschodnu s lidma, co o tom rozhodují. No a doufám, že jsem vás nalákal na tenhle výlet a
že vyrazíte. Musím říct, že je lehkej a když začínáte hike, tak je tam hospoda, kde je start. Takže si tam můžete dát jako cíl výletu, že se jdete tam výlet a pak se dáte jídlo. Prý tam moc dobře vaří, říkal to i Trampova. Takže díky moc za zastování a dokoukejte až do konce a zatím ahoj.